54. ročníku filmového festivalu v Karlových Varech. Na červeném koberci se to hemžilo pompézními robami za 100 tisíce a přesto někteří z přítomných hostů šlápli s výběrem modelu úplně vedle. Největší hvězda letošních Varů Julianne Moore byla nepřehlédnutelná a v žlutých volánkových šatech zazářila. Naopak ministryně financí Alena Schillerová, kterou při vstupu na červený koberec lidé vypískali, svým modelem kompletně podcenila podstatu této slavnostní události. Zavinovací šaty zkrátka na červeném koberci nemají co dělat. Jindy dokonalá herečka Hanna Wagnerová měla sice krásný francouzský make-up a nenucené vyčesané vlasy, ale černou robu rozhodně nebylo nutné doplňovat peřím, které zbytečně odpoutává pozornost od náhrdelníků, které by subtilnější náušnice podpořily rovněž lépe. Velkým překvapením byla začínající módní návrhářka Vanda Janda, která přišla v doprovodu režiséra Slavky Horáka a vynesla jednoznačně nejlepší celkový look ze zahájení. Návrhářka si je dobře vědoma, že díky blond vlasům černý model s přitažlivě holými rameny a velkorysými rukávy z dílny světoznámé značky Valentino ještě více vyzdvihla. Mezi stálicemi na červeném koberci patří herečky Aňa Geislerová a Jitka Čvančarová. Zatímco Aňa by za svůj model dostala jedničku s hvězdičkou, tak korpulentní Jitka tentokrát svým výběrem příliš neohromila. Ve srovnání s rokem 2017, kdy vynesla fialové šaty s hříšným dekoltem, na letošním ročníku zvolila hodně umíněrný model. Všichni víme, že v pátek ve Varech se teprve všechno rozjíždí a ty pořádné mejdany začínají až o víkendu. Proto náš varometr na červeném koberci naměřil 70 stupňů. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.